Letní školy na Západočeské univerzitě v Plzni mají již svoji dlouholetou tradici. I letos se na tradiční kurzy mohou těšit děti i dospělí. Velkou oblibu má Mezinárodní letní jazyková škola. Ta nabízí celodenní i odpolední kurzy v 8 jazycích. Největší zájem je o angličtinu. Proto se snažíme nabídku rozšířit o specializované kurzy, jako je příprava na maturitu nebo na kurzy FCE, anebo s fakultou právnickou pořádáme specializovaný kurz komparativní právní studie. Letos je novinkou týdenní kurz angličtiny pro zaměstnané. Další hojně navštěvovanou letní školou je Art Camp. Ten má letos v nabídce hned 48 kurzů. Novinkou letošního roku je například kurz automobilového designu, který přijede učit přímo italský automobilový designér z firmy Fioravanti. A další novinkou je například ve spolupráci s Plzní 2015 a EU Japan Festem návštěva japonské umělkyně Kumi Machida, která přijede učit tradiční japonskou malbu tuší. V nabídce letních škol nechybí ani technicky zaměřené obory. Mezi ně patří již třetí ročník letního kybernetického soustředění Campo Arduino. Budeme si zase jako předchozí dva ročníky hrát s jednoduchými roboty, takže děcka čeká zase, že si postaví jednoduchého robota a zkusí si ho naprogramovat, aby řešil jednoduché úlohy, jízda po čáře a dosažení cíle a tak dál. Pokud by tedy studenti středních škol a žáci víceletých gymnázií či žáci druhého stupně základních škol měli zájem prozkoumat taje kybernetiky, uzávěrka přihlášek na Campo Arduino je 16. června. Další technicky zaměřenou dětskou univerzitou je Junior Fell. My děláme pořád celý obor elektrotechniky, to znamená vlastně všechno, co ta elektrotechnika obsáhne od výroby, distribuce až po samotné použití energie, využití a samozřejmě i takové ty věci jako alternativní zdroje a tak podobně. Speciálním kurzem pro technicky založené dívky druhých a třetích ročníků střední škol je týden letní informatiky pro dívky. Naučí se tam třeba vizuální programování, podívají se na to, jak třeba upravovat fotografie, jak si správně nastavit fotoaparát, možná se podíváme i na hologramy, lentikulární tisk. A vlastně cílem celé akce je ukázat děvčatům, že informační technologie není obor jenom pro pány a pro kluky. Letní škola informatiky pro dívky proběhne od 24. do 28. srpna. Uzavírka přihlášek je tady 30. června. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.